kontrola nábojové komory a to tak, že a tuto natahovací páku závěru vystavíme nahoru, dozadu, kontrolujeme nábojovou komoru a nyní můžeme odejmout ze zbraně závěr. A tuto rozbornou páku přetočíme do této pozice a závěr vytáhneme vzad. A když si závěr zcela vytáhneme ze zbraně, je lépe si pojistku zajistit do vrchní pozice, takto. A nyní můžeme pokračovat v rozborce závěru. To se provádí tak, že po stisku této západky otáčíme zadní části závěru až na konec, kdy nám zůstane plášť závěru s vytahovačem a samotný zápalník se vzpruhou, pojistkou a zadním netovou maticí. Tak můžeme oddělit tak, že si jehlu zápalníku opřeme o nějakou plastovou destičku nebo dřevěnou a pomocí křidýlka pojistky a zatlačíme tlakem směrem dolů vůči této jehle, takto. Tuto bajonetovou matici otočíme o 90 stupňů do boku, odejmeme ji pryč a sejmeme z zadní části zápalník se spruhou. Nyní můžeme odejmout ještě pojistku v této pozici, kdy ji přetočíme sem a odejmeme směrem dozadu. A jako poslední můžeme vyjmout pomocí nějakého drobného nástroje tuto západku a to tak, že ji stiskneme do střední pozice, přetočíme do boku, tak aby nám její výstupek směřoval do této drážky, otočíme ji o 90 stupňů a vyjmeme ji z této matice ven. Můžeme ještě vytáhnout z otvoru její vratnou spruhu. Ze samotné zbraně můžeme ještě odejmout nábojovou schránku pomocí jakéhokoliv vhodného nástroje, například tohoto, a stiskneme tuto západku směrem dolů a celou schránku stáhneme směrem vzad. V některých zbraní to jde poměrně těžko. Takto. A schránku vytáhneme. Opětovně ji vložíme tak, že zasuneme, zatlačíme a směrem kupředu posuneme, tak aby nám zaskočila tato západka. Opět složíme závěr. Nejprve si do této matice vložíme vratnou spruhu, vložíme si tuto západku a tím palcovým menším průměrem směrem k spruze. Zatlačíme dozadu, tak aby nám tento výstupek směřoval vůči této drážce. Takto. Pomocí nějakého nástroje jej přetočíme zpět do této drážky, už nám zaskočí. Vložíme zpět tuto matici, otočíme a nyní na zápalník nasuneme jeho pružinu. Takto. Položíme si ji opět o nějaký vhodnou podložku a celý tento zadek nasuneme na zápalník. Pomocí křídelka pojistky můžeme takto zatlačit. Vložíme bajonetovou matici, točíme o 90 stupňů. Takto vrátíme zpět. Nyní tuto část závěru můžeme nasunout do pláště závěru. Závitem zatočíme na doraz, tak až nám zaskočí západka. A celý závěr nyní můžeme vrátit do zbraně. Nasunutím stisknutím podavače dojedeme do přední pozice, uzavřeme závěr, odemčeme pojistku. Závěr můžeme otevřít, stisknout spoušť. Závěr zavřít, čímž vypustíme napnutý bicí mechanismus. Zbraně složena.